Dobrý den, dovolte mi, abych vás dnes přivítala v tomto rodinném domě, který se nachází pár kroků od centra Vysokého Mýta. K dispozici zde máme bytovou jednotku 5+1, garáž a zahradu. Pojďte se mnou společně podívat. Pokud vás tento rodinný dům zaujal, neváhejte mě kontaktovat. Ráda vám nemovitost ukážu. Těším se na viděnou s vámi.